Ahoj, ahoj lidi, zdraví vás Máťa a vítejte u dalšího gameplaye z hry The Lord of the Rings Online. Jak jsem minule slíbil, jsme u těchto dveří a právě vcházíme dovnitř. Omlouvám se, že nějakou dobu nebyl gameplay z této hry, ale tentokrát už bude. Jelikož začaly prázdniny, já samozřejmě byl pryč, protože znáte to. S rodičema dovolená. A tentokrát už to bude samozřejmě normálně. A já si tady trošku musím opravdu stlumit zvuk. To je docela brutální. Snad už to bude lepší, aby mi bylo dobře slyšet. Tak. Pustíme se do toho. Máme tady zabít nějaký 3 tuty. Zatím to nejsou žádný extra hard questy, vidíte, že je dávám na 3 rány a nestává se mi vůbec nic. Mám 2 odběratele, za což moc děkuju. Nečekal jsem to takhle rychle hned po prvním videu, i když bylo i docela shlédnutý to video, tohle, jo, to je tohle, tady. Bylo docela dost shlédnutý, za to mám taky radost a já vám to tady při tomhle gameplay budu říkat. Teď moment, já musím. Sorry, že takhle to jo. Že je takhle teď přemýšlím, ale já find the site. Co to je za quest, sakra? Opravdu se omlouvám. Já si to tady musím trošku find the site, tak budeme se řídit podle nějaký šipčičky. Tady žádná není, OK. Já se zkusím vrátit, teď už nevím, co jsem říkal. Jo, že se na kanále bude objevovat že se budou objevovat videa typu Minecraft a tak. Ještě nevím. Samozřejmě Minecraft nebude to takovej ten klasický let's play, jako to má každý, protože to je opravdu hodně nudný už. Jako samozřejmě je fajn zahrát si Minecraft, možná to taky občas udělám nějaký takovýhle let's play, jako z klasického singlu, ale nejdřív budu dělat ty takový spíš jako gameplay, nebo kdybych to řekl tak jako ukázky, nebo how to. Třeba teď už mám naplánovanou takovou pas, kterou vás naučím udělat a vlastně bude to takový první tady video z Minecraftu na tomhle kanále. Na to se docela těším, možná bude uploadnutý ještě dneska, protože ho chci ještě dneska natočit. Jo. Takže vylezem tady nahoru po té pěkné cestě a já kam musím dojít? Do Thorin's Hall? Jo, opravdu? Já si nejsem. Ne. Ne, neříkejte, že já. Ne, tak já se tam opravdu musím vrátit a pokračuje to tam nějak dál, tak za to sorry. To jsem nechtěl dopustit. Nevadí. Skočíme dolů, opravdu, že já tu hru neznám, takže omluvte občas takovýhle chyby, jinak už mi tam někdo nabízel, jestli si nechci zahrát Lotro, no, neboli Lord of the Rings Online, takže rád si sama zahraju. Bohužel jsem furt nezjistil, na jakém tom serveru vlastně hraju, ale slibuju, že to bude v popisku videa. Find the site. No jasně, tak budeme tady něco hledat, no. Tak, myslím, že to bude někde na konci. Dobrá. Jo. Aha, tak to bylo jednoduchý. Tak, seberem tady nějaký věci. Bring the Odious flower. Red to Eladan. Jo, tak to už vím.
Jasný. To už vím, kde je Eladar, to je taková ta základní lokace, jak tam máte vlastně úplně všechno. Tak tedy budem za to dobrodružství. Já jsem se snažil odpovídat na komentáře a různé dotazy i z dovolený, nebo od moře, a takže všichni by tam měli mít odpověď. Doufám. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. Tak, a teď tentokrát už opravdu budeme zpátky. Jo, teď nám to je trackuje quest. Super. No, se to vzdaluje, my se musíme dostat odsaď ven. Tak. Jak hra mi zatím baví. To je nějaký věci, no. Jaký základ. Jinak klidně pište pod videa, co bych měl zlepšit, nebo zhoršit říkat nebudu, že to je divný. Já se to budu snažit teda, pokud mi napíšete, co bych mohl zlepšit eventuálně, tak já se to budu snažit zlepšit. Nebudu na to kašlat a budu samozřejmě číst všechny komentáře, všechny zprávy od vás si přečtu. Pokud to bude možné a budu mít čas, tak si s váma i zahraju, když mi napíšete. Takže už s jedním člověkem jsem tam vlastně budu domluvený. Tak klot nechci, já chci leather shoes. Finish now. Samozřejmě to acceptnem a dáme si ičko a tady... Kde jsou ty... teď nevím. Jo, equipped. Super. Jasně, a mě zajímají ty boty. Tohle asi nebudou boty, že jo? To je nějaký... Jo, to jsou oni. Tak, a je to. Jo. Máme tady teda další quest. A to je... The Footprints of Blood. A to máme tady. Explore the gate at the Silver Deep's mine courtyard. Courtyard. Tak jo. To je nejspíš zase půjdeme do toho proklatýho. Ne. Jo. Tyjo. Já nevím, jestli se... No, já to radši sejdu opatrně. Až na to, že si ani nepamatuju, kde byly ty schody dolů. Tady. Tak jo. Jo, to je asi značení nějak quest, nebo já nevím, jak to tady ani funguje to značení questu. Jinak jsem level 3. A on by to možná mělo být někde napsat, na jakém serveru hraju, nebo já nevím. Zatím jsem tu hru nějak extra nezkoumal, protože jsem natočil jeden díl a odjel jsem. Tudy to je, furt. Red flower. Tak hotovo. Follow the trail of red... Jo. Dobře. Nevím, jestli je mám pořád sbírat. Asi jo. Jo, to je... Sorry, já jsem to musel na chvíli vypnout, možná to bude vypadat. Blbě tam takovej. Najednou sek. Tak jo. Máme další. You have found another flower. Along. Jo, jasně, že už jsem našel. Aha. Mám to jenom, jo. Jasně. Mám jenom podél toho chodit. Tak ok, budem podél toho chodit. Kde je další? Kde je další kytička? Ty se mi tak seká. Co? Tak já zkusím tohle. Follow.
Jo, tady je kytička. Tady jsou kytičky. Fajn. OK, teď mě to ukazuje někam jinam. To ukazuje jakoby někam zpátky. To je divný. To je hodně divný. Jo. OK, omlouvám se za další pauzu. Musel jsem rychle něco vyřídit, ale down the road. Aha. Mám jít jako down the road, to je jako dolů po cestě, pokud vím. Takže já bych řekl, že to bude... Ne, to je blbost. Tak jsem někam došel. Ale vůbec jsem mi... Hele! Ten má nad sebou ten kroužek. Aha! To je další quest. A má ještě nějaký? Aha. Jasný. Unlock. Co to je? Lotro store. Jo, to máme to možná takhle jako součást, ale ono vám to možná nenahrává. Aha, tak to nic, to nechci. To je nějaký, já nevím co. Jakoby, jak bych to řekl, to je prostě pro nějaký premium akonty, nebo nevím přesně. Tak jo, budeme dál a mně přijde, že ty kytky prostě tady pokračujou, já si nemůžu pomoct. Jo, no to si nebudem číst teď. Já myslím, že prostě, že to bude nějaký lag. Že to bude prostě tudy. Takže tu najdem někoho zase s kroužkem. Jinak ještě je tady hra, kterou bych možná taky hrál. A to je hra Civilization 5. Pokud někdo znáte Civilization 5, tak třeba to napište do komentáře. Je to vlastně taková hodně velká strategie. Jakoby, že jsou různé druhy strategií a tohle je spíš taková ta až hodně strategická, není tam jako moc třeba podrobný ten boj nebo tak a je to spíš prostě hodně o té strategii. Já nevím fakt co s tímhle, když to seberu, tak mi to napíše. Tak tu, jo, už něco novýho. No hurá. Já už jsem myslel, že se tady z toho nějak jako nevymotám. Tak, už jsem dostal Cloak a akce a jsem level 4. Výborně. Čím se dělali ty skilly? Fakt? No jo. To už je jako... Co to je? Já teď nevím, co mám přesně k dispozici. Co je tohle? Jo, to ještě nemůžu. Trojku jsem používal. Ne, to asi takhle ne. Takže nejdřív C a skills, mounts. Já nevím. A ještě si k tomu otevřeme inventář a máme nový klouk a ten je fakt hezký.
To se mi opravdu líbí. Nevím, jestli někde ještě se dá otevřít ta moc. Nevím. Asi ne. Škoda, protože jsem nový level a rád bych si udělal takový ty prostě skilly, no. Nevím, jak jinak bych to řekl. Questlog, character panel. Nevím. Asi tu jo. My máme nějaký titul, jo. Alphabetical. Jo. To jako není moc hezký asi. A koukneme se ještě do těch skillů jednou. Třeba to něco přehlížím. Jasně, to je jenom si jen jako... Jo, mám mi to možná dalo jenom jako nový skill. Nevím, protože nic tu nemám. A co mám udělat? Tak tu... Zase do Thorin Hall mám až dojít. Tady je... Poměrně... Aba ne, je to tady. Je tu docela dost chození ze začátku tam. Když si vzpomenu třeba na Vovko, tam chodili vždycky úplně ty základní lokaci kousíček. Ten vypadá velce. Finish. Accept. Tak koho mám zabít, to mi řekněte. 189 metrů. Jsou strašně kroků. Jo, je to tady. Tak vem mi tam taky, jo. Jsem tam. Rock Belly Pit. S nikým do grupy se nechci ani dávat nějak. Nějaký moc jednoduchý. Sakra, ta hra je moc jednoduchá. Mám zvyk, že to bude aspoň trošku těžší. Jako třeba, já nevím. Já jsem furt nechci motat to Vovko. Takže prostě mi to... Těšil jsem se, že to bude těžší. Ale třeba ono to nakonec i těžší bude. To nikdy nevím, nechci to nějak zakřiknout. Abych se pak z toho zase jako neposral. Tady už je portál. Dobře. Já totiž se tady trošku neorientuju. Jako takhle, já nejsem nějak orientační typ. Tak. Wow, to byl tvrdý úder. A tady zabijem toho ptáčka. Wow. Jsem dobrý. Tady on tu jo, je to takhle jako intro, tak to bude prostě, znáte to prostě jako výcvik jenom. Naučíte se v té hře chodit. Jakoby, jak to chodí. Tady zase půjdem pryč. Jo. Tak koho mám zase navštívit? Mě štve, že se to jako neukazuje na mapě. Že bych jako byl tak trochu orientovaný. Tak to ale asi už bude jako venku nebo tam nahoře. Vážně nevím, nemám ponětí. Kde by to mohlo být? Já jsem tady. A jestli to je to... Jo, co jsem to udělal, dobrý. A co je to? Je, to zase v tom... Já si to musím víc číst, za to se omlouvám, že to takhle to kazím, ale vážně, taky je to second feeling v té hře. Tak, zase tam zajdem teda. Tak. Visit a shrine. Skorgrim in the Rock Belly Pit. Tady to jde buď to dokola, nebo tam je ještě nějaká vedlejší. Není, jde to dokola. Takže jsme si to tu krásně obešli. Jo, asi jsem si trošku zlomil nohy.
Visit the shrine to Skorgrim. Aha. No je to takový nenápadný. Tady výjdem zase do toho Bergholdu teda. Berg. A ten je někde tady, ten chlápek. Tady je. Tak pojď, co mi povíš? Jo, nový kalhoty. Budou se hodit. Finish now. Accept. Inventory. To jsou ty nový kalhoty. A tady je to možný, že tady mám... Jo. Nový questík. Blackstone. Tak proč ne? Já chci trackovat ten druhej. Co to je? Já nevím. Mně se to nějak jako nezobrazujou questy, nebo nevím. Teď divný L ještě. Aha. Dáme si oproti trackeru a dáme si tam The Ritual Stones. To je zas v tom. Jo, to bude zase tady. To je úplně jasný. Rockbelly Pit. Hele, to je něco tak jako... Jo, je tu. Klasika. Vyzbíráme to tu a už za chvíli budeme končit, protože myslím, že už natáčíme poměrně... Tyjo, už musíme natáčet hodně dlouho. Dokončíme tenhle quest a končíme. Protože nechci mít videa až zase tak tolik dlouhý. Protože čím delší, tím díl to renderuju a čím zase je to větší, tak tím díl to dávám na YouTube. Jako a s tím jako není nějak problém, ale nechci ty videa mít úplně dlouhý, protože pak se na to nekoukne třeba tolik lidí. A chci začátku ty videa dělat opravdu jako dobře. A myslím, že nejdřív jsem myslel, že málo let's playerů bude natáčet i o prázdninách, ale tak to jsem se zmýlil. Co to je? Aha. A to nemůžu, jasně. Finish now. Takže dáme si ještě inventář a vezmeme si novou sekírku, jak vypadá. No tak, taková klasická. Tak jo, to bude všechno. Díky za shlédnutí, pokud se vám to aspoň trošku líbilo, tak mi můžete dát like a pokud byste měli zájem sledovat dál má videa a třeba být informováni o tom, když se vydávají mý videa, nebo když vyjde video, tak si mi když tak dejte odběr, budu za to hrozně rád. A vlastně budete mít k dispozici mý videa furt, hned jak vyjdou, tak je uvidíte na hlavní stránce YouTube. OK, takže to by mohlo být pro dnešek všechno a čus.